přirozené antikoncepce. Ano. Na to zvědomování svého vlastního těla. A přeju vám, ať si najdete přesně to, co vyhovuje vám. Jsem si všimla, že když chceme v životě něco změnit nebo začít věci dělat jinak, tak nestačí úplně takové to mentální, že by to tak mělo být. Že by to vlastně bylo super. Třeba chtěla bych změnit stravování, takže začnu se od dneška stravovat nějak, nebo chtěla bych cvičit, chtěla bych zhubnout, takže od dneška budu každý den běhat 5 kilometrů. Nebo právě chci jinak prožívat svoji sexualitu, tak od dneška si budu každý den něco zapisovat. Jsem si všimla, že ono to úplně nefunguje. Že pokud my to máme jenom v hlavě, tak my to sice zkusíme, ale v podstatě, pokud to nedojde do toho těla, to znamená naprosto jako potřeba, ale já tohle jako potřebuju k životu, protože tohle je pro mě to nejlepší, tak vlastně ten náš zvyk je tak silný, že nás nepustí k tomu ty věci dělat nově, ty věci dělat jinak. A já se s tím často setkávám, sama s tím v podstatě často bojuju, ale v rámci té symptotermální metody, když jsem začala používat, tak tam vyloženě to jako zacvaklo. Tam vyloženě jako proběhlo jo. A tohle je pro mě to nejlepší, protože prostě já nemám už jinou lepší možnost. A v tu chvíli jsem to byla já. Já jsem se nesnažila do něčeho jakoby vměstnat jenom proto, že já nevím, žiju nějakým způsobem a proto bych měla používat symptotermální metodu nebo přirozenou antikoncepci. Prostě jsem to byla já. A já věřím, že je spoustu takových žen, které vlastně, kdyby objevily tady tu metodu, kdyby objevily tento způsob sebepoznání, tak by to prostě takhle zacvaklo. A ty ženy jsou tady, kolem nás, všude. A oni prostě ty informace nemají. Jim to nikdo neřekl, že je něco takového možné. Že opravdu můžou prožívat svoji sexualitu naplno. Můžou přesně vědět, kdy jsou plodné a neplodné. A každý měsíc se rozhodovat, jak s tou svojí plodností naložit. A ty kurzy jsou právě pro tady ty ženy, které chtějí ty informace, které vlastně... Často se setkám s tím, že oni už vysílají, musí přece něco takového existovat. Nikde jsem o tom nečetla, ale určitě musí něco takového existovat. A ono to prostě je. A tady ta metoda je jenom v České republice 25 let. A přesto se tak málo ví, že opravdu existuje přirozená antikoncepce, která samozřejmě není jenom antikoncepční metodou, ale je také metodou koncepční a metodou pro ženy, které chtějí poznat ten svůj cyklus, chtějí poznat tu svoji plodnost, anebo mají pocit, že je něco špatně a potřebují vlastně zjistit co, aby mohli počít děťátko bez třeba nějaké podpory lékařů nebo umělého oplodnění. Takže já jsem se rozhodla, že ty informace potřebuji sdílet, že je potřebuji posunout do světa, protože jsem přesvědčená, že je mnoho žen, mnoho párů, které přesně na tady ty informace čeká. A ve chvíli, kdy si je poslechnou, tak to bude to wow, to je ono, tohle jsem hledala. Takže doufám, že vy jste ti oni, kteří ty informace potřebují.